Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Půdory z naší zahrady, který je znázorně na obrázku, vznikl složením pravouhlého trojúhelníku a obdelníku. Jak velká je plocha naší zahrady, když víme, že obvod zahrady měří 160 metrů. Tak, půdory zahrady. Tady je ten obdelník, tady je pravouhlý trojuhelník, a já mám vypočítat plochu, čili obsah naší zahrady, a znám obvod. A obvod to znamená. O rovná se 160 metrů. Tak, obvod to je takhle dohromady, a já si můžu z toho obvodu dopočítat tuhle tu stranu, ale k čemu mi to bude, když mám počítat plochu obsah? Na co mi bude ten obvod a to, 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 tohle je informace, která mi. Já si myslím, v tuhle tu chvíli není vůbec na nic. Já potřebuju něco jiného, já se podí, potřebuju podívat na ten půdorys. A já potřebuji vypočítat obsah tohodle toho obdelníku a potom tohodle toho trojúhelníku. A to vypočítám z obsahu, no co to je, asi taky obdelník. Takže já tady vlastně délku téhleté strany, kterou bych mohl vypočítat z toho obvodu, vůbec ale vůbec nepotřebuju. No, tak jako tohle je sice hezká informace, ale na nic. Takže pojďme se na to podívat. Tady S1, to vypočítám A krát B, takže obsah toho S1, to se rovná A krát B. A v čem to máme? máme to asi v metrech. Takže to je 20 metrů krát a takhle nahoru je to 40 metrů. Tak, S1 rovná se 2 x 4, 8, 2, 0. 200 metrů čtverečných. Tak, a teď to S2, ale k tomu S2 já musím nejdřív vypočítat ten obdelník, protože znám vlastnost uhlopříčky, protože tohle to je trojuhelník, který vzniknul rozdělením tohle obdélníku na dvě stejné části. Takže to je 30, tady to je dole, 30 metrů krát a takhle nahoru, to je 40 metrů, takže ob, oh, obvod, obsah, jsem tady zblblej z toho obvodu. Rovná se, to máme, 12 200 metrů čtverečných, ale já chci to S2, čili ten trojuhelník, a to vypočítáme jako děleno dvěma, jako 2 200 metrů čtverečných děleno dvěma, tak to je 600. S2 rovná se 600 metrů čtverečných. No a celá ta plocha se skládá, jak to tady píší, z obdelníku a rovnor a pravouhlého trojuhelníku, pardon, takže to je 800 metrů čtverečných plus 600 metrů čtverečných. No a to se rovná 1400. S rovná se 1400 metrů čtverečných. Tak, mám, no ale Tohle to bylo zajímavé. Prosím vás, dejte si pozor občas na některé údaje a informace, které jsou ve slovních úlohách, protože někdy jsou trochu zavádějící. Tady je sice hezké, že jsme měli ten obvod, ale vůbec k ničemu jsme to nepotřebovali. Důležitý byl tady ten půdorys. Té naší zahrady. No ale pro jistotu, když jsme to udělali, takhle to zkontrolujeme. Ano, výborně, máme to. Takže plocha naší zahrady je velká 1400 m čtverečných. Takže, co z toho plyne za poučení? Pořádně číst zadání a uvažovat, jaké informace jsou pro nás důležité.